Takže ahoj ahoj, vítá vás Alíkček 10 na multiplayerovém serveru a chci vám ukázat můj hrad. Takže tady máme menší ubytování, když půjdete po těchto schodech. Takové modernější, zatím tu nemáme osvětlení, všechno se udělá. Zatímco vidíte pod mě, máme zhaslé, tady máte vyhlídku na hrad, tady máme bedny, pece, krafťáky, tady máme hezkou sedačku na telku, dudidu. Tak, to byl pokoj, teď jdeme dál. Jediné, co můžu teďka ještě předvést, jsou věže, protože ještě tu nemám dost věcí, protože jsem teprve začal. Tak, jdeme. Dal jsem si s tím hodně práce, takže... Tak, počkejte, najím se tam. Tak, jdeme po věži. Tak, tady. Jak vidíte, je to všechno kolem jedné velké hory. Okolo. A jenom tady tohle tady je. A to je vše. To je vše, co bych vám o sobě řekl. Takže... Ahoj, Alíček 10.